Takže ahoj, já jsem Kryší Sýstře a vítejte u dalšího videa. Dnešní video jsem tady s Ellen. Ahoj. A bude to triky, bude to video. Řekni to prosím tě. Ellen. Ellen trochu zaostala. Dobře. Tak teď vám Ellen řekne název, byl trochu menší problém. No tak říkej. Triky, které možná nepoznáte. Což znamená překladu triky, které možná neznáte. A Ellen nám tady právě ukáže první trik, což bude za chvíli, takže dozvíte se za chvíli. Ano. Že ano? Ano. Ano. Jdeme na to. Tak. Takže první trik vám ukáže tady Ellen a je to tady s tím plotem. No, nachádza sa to pri nejaké pinte alebo ponišem, jak je tuto cintorín, jak je cesta do cintorína, tak Prostě do hřbitova. no. Je to opravdu luxusní. A třeba já jsem to vůbec nevěděla. Som master. No to tam nechceš. Ale Borec. je to na celý plot, len na určitú. Hele, už je to tady. Počkej. Já se tady ty holky zeptám, jestli je CZ. Já budu pronásledovat. Další trik vám ukážu já a asi celkem jako, nevím, jestli ho jako znáte, ale myslím, že dost lidí ho nezná. Napríklad ja. Co? Že ja? Jo, tak ty si to taky nezná, tak ticho. A je to jakože vlezete sem na shooter. Shooter. Bobek. A jste vlastně levitation. A je to bylo luxusní. Hej, když jsem ti tady viděl, jak se jí narazil toho kamene, odrazila ses, tak to bylo luxusní. Co děláš? No, takže tohle je strašně zvláštní trik. Co jako děláš? Stávam. Jasně. Kameň. Kameň. Kámen, nůžky, papír, teď. Takže teď nám ukáže další trik Ellen, takže jedem. Ježiši, já jsem to slezla. No. Nepůjdeš nikam. No, tak ukazuj. Kde seš? Toto. Kde jsi, že já mám zavřený Jo, tady, já jsem mám zavřený informace, tak tě nevidím. Môžem? No, ukazuj. Ďalší trik je v Tomorrowlande a to je aj pre mňa staré druh. Len si takto skúsnite. Aj. Ježiši. Zaostalec Agafia. I bodec. Ja tu sa zapestovať tráva. Pôjdeme ešte popichulovať. Mně napadl ještě jeden dobrý... Mně napadl dobrý trik. Ja viem. Teď ti neřeknu. Tohle je poslední trik, protože ještě chceme jít na čep a ještě chce točit Ellen a prostě takže tak. A ukáže vám zase Elenka. Sorry. No ukazuj. Tak tento, no. Neviem, že toto je to isté pomaly, jak hento. Aha, neumíš to. Ticho. Ty, no. A co jako? Já můžu. Hele. Pravý borec. To dá. No. No. A ty ne. Okay. A prejčíku je tady rozená baletka. Aha. Môj bol prvý. Tak jo. Tohle by bylo teda pro tohle video všechno. Doufám, že se vám líbilo. Dajte. Jak jsme taky slovensky. Dejte Ellen odběr a její kanál budete mít v popisku videa. Že ano? Áno.
Protože ona má jednoho odběratele. Jasné, no. Tak už 0. A fakt? Je. Máš 5, ne? Ne, Kolik? 3. Tak to je fakt to hodně. Já vím, rekord. Je rekord, whatever. Dejte jí určitě odběr a mě taky. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář, sdílejte a já nevím co všechno. A uvidíme se u dalšího videa, že ano? Ano. Ahoj. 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 Čus.